Dobrý den, vážení diváci. Také v tomto posledním červnovém týdnu vám přinášíme zajímavé reportáže a aktuality ze Strakonicka. Vítejte u jejich sledování. Od 1. července se sloučí dvě linky městské hromadné dopravy. 7. ročník strakonického dudáčka byl zahájen v centru města. V Jinině se představila motokrosová špička juniorů. Cestující, kteří využívají autobusy městské hromadné dopravy, čekají od července zásadní změny. S platností nových jízdních řádů dochází totiž ke sloučení dosavadních linek číslo 1 a 2 do takzvané okružní linky číslo 4, která bude mít zastávku na Velkém náměstí ve Strakonicích. Podle vedoucího odboru dopravy městského úřadu ve Strakonicích Václava Bíčka budou u stávajících linek číslo 1 a 2 zachovány frekvence tzv. Školních a dělnických spojů, které usnadňují cestu dětem do škol a pracujícím do zaměstnání. V pracovních dnech v době od 9 do 20:45 hodin budou současné linky číslo 1 a 2 sloučeny do tzv. Okružní linky číslo 4. Malý autobus pro 25 cestujících na novou okružní linku vyjede poprvé v červenci a bude mít zastávku také na Velkém náměstí. Jezdit bude ve dvouhodinových intervalech v návaznosti na příjezdy a odjezdy vlaků. V sobotu a v neděli bude provoz na okružní lince zajišťován ve čtyřhodinových intervalech. Další změny se týkají autobusových zastávek. Nová zastávka Povážská škola nahradí dosavadní zastávky v jižní části města. Jedná se o Šumavskou 1 a Povážskou prodejnu. Z úsporných důvodů bude omezen provoz také v ulici Krále Jiřího z Poděbrad. Autobusy zde budou zastavovat pouze ve špičkách. Nepovede tudy ani trasa nové okružní linky. Vzhledem ke vzdálenosti na zastávky Zvolenská nebo Husova, kde bude provoz mimo špičku nadále zachován, by to neměl být pro cestující problém. Jízda v pravidelných intervalech umožní lepší orientaci v jízdních řádech. Každá zastávka bude mít snadno zapamatovatelný čas. A máme tady jedno upozornění pro řidiče. Z důvodu rekonstrukce vozovky, která potrvá od 24. června do 30. září, bude pro vozidla zcela uzavřena ulice k Dražijovu v úseku od čísla popisného 72 ve Starém Dražijově až po křižovatku s ulicí Švandy Dudáka ve Strakonicích. Objízdná trasa bude vedena přes Nový Dražijov Virt. Byl to šťastný nápad zahájit 7. ročník strakonického dudáčka na tržnici u kostela svaté Markéty. Úvodní koncert V Strakonicích dudy ty je slyšet všudy naplnil 13. června centrum města charakteristickým zvukem nástroje, který tento region proslavil doma i ve světě. S myšlenkou dát dětským dudáckým souborům větší prostor pro veřejná vystoupení, která v rámci mezinárodních dudáckých festivalů nemohou z dramaturgických důvodů dostat, přišla kdysi ředitelka městského kulturního střediska Eva Dresslerová. Letošní dvoudenní přehlídky dětských dudáckých skupin a jednotlivců z Čech, Moravy a Slovenska se zúčastnilo 6 souborů. Z domácích prácheňáček, jenž svůj repertoár čerpá z písní, tanců, her a lidových zvyků z oblasti jižních a západních Čech. Chybět nemohla dětská dudácká muzika při Strakonické hudební škole, na které v roce 1988 započal s výukou dud Bohuslav Šabek. Přijeli blatenští dudáci, pravidelní účastníci dudáckých festivalů ve Strakonicích a Domažlicích. Hostem byl také dětský soubor Kobylka, působící v bratislavské městské části Devínská Nová Ves. Soubor reprezentuje Slovensko nejen v České republice, ale také v Rakousku, Polsku, na Kypru a v dalších zemích Evropy. Do Strakonic zavítala pražská Janečkova dudácká škola, jejíž členové vystupují zároveň i jako solisté. Dalším milým hostem byla gajdošská muzika z Kašavy, což je obec nedaleko Zlína. Moravský soubor se orientuje na valašské pastevecké písně, především ze Vsetínska a Rožnovska, a interpretuje je na tradiční valašské lidové nástroje a samozřejmě dudy, gajdy, jak jim na Moravě říkají. Tak ten letošní byl určitě
výrazný v tom, že přišlo hodně lidí, bylo to způsobený tím, že bylo krásně, takže jsme měli diváky, což je pro nás vždycky příjemný, který tleskají samozřejmě a pozbuzujou. Od toho se potom odvíjí i ten výkon těch děcek, takže to bylo příjemný. No a v čem je zajímavý? Zajímavý je v tom, že už k nám jezdí i zahraniční soubory, což ze začátku nebylo. A hlavně bych řekl, že ta výkonnost těch dudáckých skupin jde každopádně nahoru. Strakoňský prácheňáček, vedený Silvou Svobodovou a Jaroslavem Baštou, se ještě ten večer představil také v kulturním domě. Soubor doprovázený muzikou Strakoňáček, složenou z dětí i dospělých, vystupuje na veřejnosti až 20krát do roka. Ve městě s dudáckou tradicí působí již 32 let. Za tu dobu se stal přirozenou zálohou slavného prácheňského souboru písní a tanců. Policisté stále pátrají po 67-letém muži ze Střelských Hoštic Václavu Hokrovi. Naposledy byl viděn v neděli 9. června v odpoledních hodinách, kdy odcházel směrem na Střelsko-Hoštickou Lhotu. Na sobě měl tmavou bundu s kapucí a šedé kalhoty. Jakékoliv informace o pohřešovaném muži sdělte na linku 158 nebo na telefonním čísle 974 237 446. Začalo léto, zůstaňme ještě chvíli ve víru tance. 13. ročník dance show, letní taneční přehlídky v country tancích, diskotancích a v dalších tanečních formacích se uskutečnil ve Strakonicích v polovině června. Ze strany účinkujících byl o tuto přehlídku nebývalý zájem. Na pódiu letního kina se v jednom dnu vystřídalo téměř 14 stovek dětských tanečníků a tanečnic. Mezi vystupujícími soubory nemohl chybět domácí country taneční soubor Sluníčko. Jehož vedoucí Miroslav Surženko byl zároveň hlavním organizátorem letošního ročníku. Ten si médiím postěžoval, že zájem o tancování ze strany děvčat je sice velký, ale s kluky je to horší. Radka Nováková z RM Dance Strakonice převzala s kolegyní Martinou Vondráčkovou ocenění za mnohaletý přínos této taneční přehlídce. Radka Nováková organizátory letošního ročníku pochválila za vzorný průběh přehlídky, která měla jedinou vadu na kráse. Byl o ní malý zájem diváků. A teď pro vás máme kulturní pozvánky. Happening 2013 bez bariér. To je název charitativního koncertu pěti kapel, jejichž původ lze spojovat se Strakonickým gymnáziem. Happening se uskuteční 28. června od 16 do 22 hodin ve Strakonickém letním kině. Jen v případě nepříznivého počasí bude přeložen do Městského kulturního domu. Finanční výtěžek z happeningové akce půjde na stavební úpravy bezbariérového přístupu v Strakonickém gymnáziu. V doprovodném programu vystoupí členové dobrovolného uskupení Oživme si Strakonice. Pořadatelem charitativní akce, kterou podpořilo Městské kulturní středisko, je Gymnázium Strakonice. Na cestu do pravěku se vypravíte, pokud navštívíte Radomyšl o víkendu 29. a 30. června. Pravěk v Radomyšli je totiž tématem letošní jihočeské pouti. Z jejího nedělního programu upozorněme na pravěkou módní přehlídku, štípání pazourku nebo drcení zrna a pečení placek. A když už se do Radomyšle vypravíte, bylo by škoda nechat si ujít obrazy Valentina Horby. Naše třetí pozvánka se týká tradiční pivovarské pouti na Strakonickém Podskalí, která vypukne v sobotu 29. června úderem 13. hodiny. Pro děti bude připraveno zábavné odpoledne plné her, atrakcí a soutěží. Chybět nebude ani kulturní program pro dospělé. Pojďme ke sportu. Čtvrtý závod Mezinárodního mistrovství České republiky juniorů v motokrosu se jel v sobotu 15. června v Jiníně. Na výborně připravenou trať vyjelo 144 talentovaných jezdců ve čtyřech kategoriích. Mladí závodníci museli počítat s několika novinkami, například s takzvanými proskakováky, což jsou vlastně vlny, které zpomalují průměrnou rychlost jízdy a zároveň nutí jezdce zvednout se ze sedla. Plná koncentrace a bojovnost mladým na takovýchto závodech nechybí.
proto tato klání nejsou nikdy nudná. Svým způsobem zrcadlí budoucnost motokrosu, neboť lze na nich sledovat nástup nových jezdeckých generací. Vždyť většina dnes úspěšných českých závodníků prošla postupně všemi juniorskými kategoriemi. O sobotním finále Mezinárodního mistrovství republiky juniorů bylo rozhodnuto po 7 hodině večerní. V té nejodvážnější třídě do 65 kubických centimetrů si pro bronzový věnec na stupně vítězů přijel Radim Kraus. Po něm pro stříbrnou metu 11-letý Daniel Stehlík z Prahy. Zlatý úspěch této třídě si jako už několikrát předtím opět připsal 11-letý Rakušan René Hofer, hájící barvy jeho českého motosportu Chýnov. Zvítězil v obou jízdách a zůstává na prvním místě průběžné klasifikace šampionátu. Jeho největší rival a stejně starý Daniel Stehlík z Prahy se musel spokojit s druhým místem, i když dlouho jel na první pozici. Daniel po závodu přiznal, že ho trochu opouštěly síly, neboť ho začalo bolet nedávno zlomené zápěstí. Mohl jsem to vyhrát a bohužel se nestalo. První ve svých kategoriích byli ještě Jakub Terešák, Martin Krč a Jonáš Nedvěd. Jeho Čechům se ale tentokrát příliš nevedlo. Sobotní závod mistrovství republiky juniorů pořadatelé vzali jako generálku na letošní mistrovství světa, které se v Jinině pojede 10. a 11. srpna. Do jinínského areálu se tak vrací po 8 letech a pořadatelé i jezdci ho považují za největší svátek motokrosu. Na závěr vysílání máme ještě jedno důležité upozornění. Odborná sociální poradna oblastní Charity Strakonice, která poskytuje bezplatně informace a podporu seniorům a osobám se zdravotním omezením, změnila telefonní kontakt. Volat nyní můžete na telefonní čísla 383 325 808 nebo 776 808 841. Poradenství je určeno také rodině a okruhu blízkých těchto osob. Milí diváci, a to je ze zpravodajství 26. týdne vše. Začátek léta je tady, přeji vám příjemné a pohodové dny.